Ahoj, čau, já jsem Eddie a vítám vás u 15. nebo možná už 16. dílu ze série From Zero to Hero. Ještě nevím, jak to budu vyhrávat. Každopádně, dneska tady bude takový průběh mojí víkendové ligy. Teď je pátek, já mám 0 odehraných zápasů a vrhám se na víkendovku s tímto týmem, jak můžete vidět. Můj cíl je dát tolik vinu, aby se mi vrátili body za tu kvalifikaci, teda z 2000 bodů, což je myslím nějak 11 výher nebo tak. No a teď jsem na začátku. Jestli můžete všimnout, že tam mám na hrotu Aubameyanga, nebudu vám o něm nic říkat, jakož po něm pak určitě jako vždycky video. Napravo jsem Popeči dal Maného, jelikož je rychlý a Popeči je potřeba rychlost a mít tu nohu napravo, takže jakoby on dokáže nacentrovat, hraje tam na 7 chem, hládá to v pohodě. Nalevo Anderson, tam není tolik výrazný, ale to vám řekl v jiném videu. Každopádně začínám se stavem 0-0 a budu hrát první zápasy. Ozvu se vám až třeba tak po 3-4 zápasech. Hoši, tak možná se ozývám až moc brzo, ale já jsem první zápas vyhrál 4-0 nad týpkem, co měl Rubě Koštu, Ferdinanda, Ronalda, Matuidiho, De Gea, Van Dijka, Player of the Month. Hodím vám sem fotku, 4-0, týpek si neškrtl, měl se střely, ale prostě netrefoval to a já jsem ho porazil 4-0 v prvním zápase. Nechci to přesměvat, vím, že to je začátek, ale tak víte co, prostě když máte, teď můžete vidět jedno vítězství, už mám z jednoho zápasu, takže super. Jdu na druhý zápas, pozvu se vám třeba tak po 3 zápasech, uvidím ještě. Takže mám za sebou 6 zápasů a moje skóre je 2-4. Jako fakt, teď jsem prohrál 4-1, beru to, 9-3 na střel a bránu, úplně v pohodě, ale teď se podívejte, co jsem dostal za góly, jak dává pan Ronaldo góly, první gól. Center krásně, ty vole, hezky mu to jak zpracoval, co a pak takhle mezi nohama dechovi, to byl ale nádherný gól. Pak jsem dostal na 2-0, to bylo v pohodě, to prostě ani nebudu ukazovat, to byl normální gól, pak jsem snížil a pak 59. vole Ronaldo, koukněte, jak si dal zase góla, zase odraz debilní, zase se to muselo odrazit přímo k němu, všechny odrazili k němu, úplně všechny a kvůli tomu mám 2-4. Prostě pak mi dal do nastavení, když jsem měl ultra ofenzivní taktiky ještě na 4-1, ale teda je to fakt bída, no. Musím uznat, že ještě jsem nepotkal tým, který by byl horší než já jako ratingově, no. Teď jsem potkal, měl tam Ronalda, Royeho Kýně a Kína a Ferdinanda. Fakt jako nevím. Já bohužel mám jenom 2 výhry ze 6 zápasů, ale tak třeba se to zlepší. Takže prozatím končím se stavem 6-6, což je pro mě neskutečný, jelikož měl jsem 1-0, pak 1-2, 2-2, pak 2-5, 6-5 a 6-6, takže já to beru, 6-6 je ideální. Jsem teď konc Silver 3, nevím kolik musím dát na to, abych měl ty body, ale myslím, že Silver 1, což znamená nějakých tak 6 výher bych řekl, tak 6-7 výher, co bych mohl dát. Asi nestihnu odehrát všechno, jelikož prostě sobota, neděle, nemám tolik času, jsou prázdniny, takže jsem to v pátek stihl odehrát dost, ale uvidíme. Každopádně zatím to je skvěle rozehrání, 6-6 to určitě beru a zítra se vám teda zase ozvu. Takže teď je konec soboty a já mám skóre 9-9, což je fakt podle mě na první víkendovku super. Zatím nejlepší hráči Auba a Dukure, ale to si všechno zhodnotíme až po konci víkendové ligy. Hoši, teď jsem 2 zápasy prohrál, první 2 zápasy v neděli jsem prohrál, co jsem na třetí. Potkal jsem tým s 2 ikonama, pošlu vám to sem, Baresi, Van der Sar tam byl, no a prohrával jsem 1-0. V 70. minutě se mi podařilo takto krásně vyrovnat. Nádherný center na Autoviče, Van Dijk přeskočen Aubameyangem, jak reálné, a Auba zavěsil. Pak přišlo v nastavení neskutečná šance, která tady bohužel není vidět, když Arnautovič trefil břevno, ale hned potom byl ten gol, který rozhodl zápas a vyhrál jsem 2-1 nastavení. Tady bohužel není vidět ta hlavička, ale je tam vidět, jak Stanič odrazil od břevna. Koukejte, no není tam vidět, ale vidíte, odkop, Fabinho, už bylo po nastavení a Anderson nádherně levačkou, ani jsem tomu už nás nedával šancí, ale tady vidět ještě jednou odkop, Fabinho z voleje, kdyby to nevzal z voleje, tak to asi gol není a tady vidíte, že Anderson si už bezpečně pohlídal. Každopádně mě tyko zbývá 6 zápasů a musím 2 vyhrát, abych byl gol 3, bude to těžký, ale já věřím tomu, že to můžu dát. Takže dohrál jsem teď 27. zápas, no a mám jistý gol 3, takže já končím. Dal jsem teď 3-0, jak můžete vidět na obrazovce. Nejlepší hráč Auba v tomhle zápase, 1 gol a 1 asistence, no a Auba neskutečně. Zítra vám shrnu, kdo byl nejlepší hráč a takhle. Pro dnešek končím, mám gol 3, to je neskutečný pro mě. Nečekal jsem, že první gol dám gol 3, ale dal jsem to, takže super. No a zítra vám to teda zhodnotím a řeknu vám, kdo byl nejlepší. Takže dneska je pondělí a já vám jdu trošku shrnout, co se týmy víkendov se teda dělo, protože
určitě to byla zajímavá víkendovka a já bych vám rád shrnul, jak se to všechno odehrávalo, tak teď vám tady ukážu sestavu. Nebudu vám ukazovat statistiky hráčů, to vám ukážu někdy jindy, jen vám přečtu statistiky, které jsem si zapisoval tady do sešitu, jak jsem na tom byl. Vybral jsem si 3 hráče, kteří jsou pro mě hráčem tohoto kola. První hráč, váhal jsem mezi prvním a druhým místem a nakonec jsem na první místo zvolil Pierre-Emerick Aubameyanga. Jak se vám vždycky na konci objeví to zápasové hodnocení, tak on z těch 27 zápasů, co jsem odehrál, byl celkově 13krát v tom top 3, jestli se nemýlím. Ne, 16krát z těch 27 zápasů byl v top 3 a 10krát z toho byl Man of the Match, takže z 27 zápasů byl Auba v mém týmu Man of the Match, což dokazuje jeho neskutečné kvality, dával spoustu pěkných gólů a určitě se to asi zaslouží. Druhé místo, jednoznačně pan Ducouré, neskutečně mě překvapil, ale to se povíme až za chvíli. Třetí místo, Marko Arnautovič, toho si rozebereme teďko víc, Ducourého za chvíli, sami se dozvíte proč. Arnautovič tuto vlnu odehrál fakt neskutečnou, na to, že chodil v 10 zápasech, šel o půli pryč a šel do hry na kata na hostování, který hrál taky skvěle. No, tak Arnautovič byl 13krát v top 3 a jednou Man of the Match, což jako bejt Man of the Match, když střídáte v půlce zápasu, skoro nejde. Ale Arna hrál fakt skvěle, připsal si hodně gólů, 5 gólů a 9 asistencí v těch 27 zápasech, je hodně pěkný, vzhledem k tomu, že celých zápasů odehrál tak 13 bych řekl. Zapomněl jsem říct, že Auba si připsal 18 gólů a 9 asistencí, což je přesně bod na zápas, což je taky velice, velice slušné. No a my se přesuneme na překvapení kola, kde právě rozebereme Ducourého, jelikož Ducouré byl fakt neskutečný. Jak jsem ho v minulém videu kritizoval, že nedokáže moc hrát, tak tady byl skvělý. 7krát top 3, což je na defenzivního záložníka skoro neskutečný, že jo, když jste ze 7krát top 3 z 27 zápasů. A z toho 3krát byl Man of the Match, což jako z defenzivního záložníka fakt jako neskutečný. Dával často důležitý góly, ale hlavně směrem dozadu působil mnohem jistěji než Division Rivals a nemůžu se ho vynachválit. To Fabinho mě trochu mě přesvědčil, ten nehrál tak dobře a myslím, že tam by bylo určitě místo na zlepšení. Škoda, že už není ten Lerma Futsu, ob toho bych bral všema 10, jelikož Fabinho často ty nahrávky jeho a střely, to je bída. No ale my tady nebudeme rozebírat podrobně všechny hráče, ještě bych určitě rád pochválil na sírečce tady pana Korneta, který si zasáhl do mála zápasů, ale v nich si připsal, myslím, že 1+1 ve 2 zápasech a velice klíčový nahradník, takže rozhodl o nějaký výhře teď konc. No a David De Gea asi za ty koně se nevyplatí, asi ne, radši kupte někoho dražšího dopředu. Mahrez, první půlka víkendovky dobrý, pak teda takhle, já jsem začínal s Manem, jelikož mi všichni říkali, ať hrajou na centry, jenže to mi nešlo, hrál jsem 2-5. Pak přišel do hry Mahrez a najednou jsem dal 6-5 skóre. Fakt Mahrez to úplně oživil. I když chodil taky o půli pryč místo něj, nebo o půli, v 60. minutě pryč místo něj promeš, tak on hrál fakt skvěle, Mahrez to oživil. Oproti Manému na 7 chem tam hrál mnohem líp a v tomhle to mi neporadili dobře. Ale zase mi kamarádi poradili Aubu a toho si nemůžu vynachválit. Levé křídlo Anderson, prvních 10 zápasů byl úplně příšerný, to bylo proto, že jsem nemohl najít ten styl, střídal jsem různě pravý, levý křídlo, tak byl strašný, ale pak jakmile se usadil na tom levým křídle, tak hrál už dobře a nakonec si připsal docela dost gólů, nebudu to jako počítat, iž vlastně jo, už se podívat, připsal si 9 gólů a 1 asistenci, což je 10 bodů z 27 zápasů, což je na křídelníka velice slušný. Ještě tady přečtu statistiky ostatních hráčů. Arnautovič 5 gólů, 9 asistencí, Fabinho 0 gólů, 5 asistencí, Promeš 1 gól, 1 asistence z pozice Sava, Van Dijk 1 gól, Nakata v 10 zápasech odehraných maximálně půlku zápasu, nikdy neodehrál více, jakož to byl Sav, 4 góly a 3 asistence a Mahrez v těch cca, dejme tomu, 15 zápasech, co odehrál, má 2+4, což je slušný, na to, že chodil půl se pryč. A Kornet 1+1, no a to je všechno. Celková bilance to bylo teda 14-13, takže já si myslím, že je slušný. Pokud máte nějaký nápady na posily, tak mi napište, protože do příští víkendovky určitě nějakou posilu budu přivádět. Tak posilu do, dejme tomu, nějakých 150-160k, jestli vyplatí místo Mahreze koupit třeba Salah nebo Inform Sterling. Napište mi každopádně rady, tak do 150, maximálně do 200k. Uvidíme, jak úspěšní budeme v odměnách. Každopádně, tohle by bylo pro dnešní video všechno, jsem rád, že jsem dal Gold
3. No a ve tak se podíváme na odměny, které samozřejmě budu pak dávat i sem na kanál, takže pojďte tady dát co nejvíc lajků, já vám děkuju, že jste to video dokoukali až sem a já se s vámi loučím u dalšího videa, čau.